Dobrý den, Tigerman opět od dalšího dílu z hry Happy Wheels. A dneska tady máme speciál True. Jestli se to píše takhle, jo, tak. A jdeme rovnou na první mapu se vrhnout. Tak. A tady nějako hodně, wow. To nie je normální děcko. Skoro jsme zabili tamhle toho. Save me! To je nejkrásajca. Ten řetěz tam dost překáží. Blbej level. Mě baví Tvoje dcera. takže True bude určitě doufám lepší. Aha, Nothing. nic. Ale Justin Bieber. A jo, Justin Bieber. Do prčic, tady nejdu zazbírat míče. Jako jdou. Proč se držíš? Pust se. Jupi. Další 3 míče navíc. Tak pojď. Meteorit. Spad meteorit. To musím dát ještě. Wow, skoro win, ale nothing. Ještě že? Nebo? Super, už to šlo do ní. Jupi. Tady ty míče se nedají házet tak jako tam ty. Justin Bieber. Můžu s ním hodit? Jo. Justin Bieber do Justina Biebera. No, tak nevím, s těmahle se nedá házet, tak si dáme třeba baby, když budeme házet mimina. Jdeme. Aha. A proč se na mě tak mačkají mužové? Já nevím, jestli to jsou vůbec holky nebo kluci. Ale, skoro. Jdi. Hodíme tam všechny. Se nám vracej. Jo, už ho sejmuli. Hele. Máme to spadnout nebo ne? Mimino blbý. Jo, kolik jich tam bylo. Koukejte na ty sloupy. To bylo zajímavý. True win. Headshot. Pak si dej true win. A to máme dávat jenom headshoty? Jo. Tak to nebude problém, když mu koukají jenom hlavy. Tak jo, bude. Nebude. Já bych sejmul tamhle toho vzadu. To není možný snad. Chudák dítě. Jestli to není Justin Bieber teda. Johnson's baby. To je divný. Dej si true win. Jo, tak jo. Dáme si Truen. A vybereme si to, který se tam jde nejlíp. Oj! Win je za tebou. Já to sejmu do toho. A je mrtvá. Jo, my jsme jí měli schodit tamhle do toho. To tam můžu rovnou hodit meč, ne? No. Skoro. Ne, já ji chci sejmout, fakt ji chci sejmout. Už jo. No jasně. Teď mám ten meč a to dozadu. Je moc daleko už. Já to prostě... Ta padala. Jasně. Já ji fakt chci sejmout. Jo, pojď. No to mi neříkej. Jo, dobrý, dal jsme to.
Bylo to divný. Troubal. Wow! Wow! Co to sakra? Dead? Aha! Meteority kopírováním po tamtom. Co jsi říkal? Ten skóre. Taky bych chtěl dát. To nějaký signál. Dali jsme vin. Dali jsme vin. Dali jsme vin. To jsou buď to lagy. 300 míčů. Ne, já nechci. Ne. Míče, chraňte mě. Jo, díky. 300 míčů. Hej, takhle. No. To byl fakt fail. True for win. Tak jdeme na to. Tak to je hustý. Tak pojď. Sejmem to. Můžu hodit tou paní? Nebo tím sluncem? Jak se nám to stalo? Máš, Můžeš házet. ale ty neumíš házet. Bobky, bobky, bobky! Vypadá to jak bobky. Králík. Zase? Počkej. Dost. No jasně. Dost u toho jak Skoro, se to odhlíná. skoro to bude. Nám ujížděj ty bobky. Proč se nám to vždycky v půlce, když tam jsou dva míče? No, to se nedá. No se to vrátilo. Viděl jsi to? Bal. Zase bal, skóre nějaký. Pardon. Metal 0. Počkej, musíš Zeva. Zetko nejdřív. Ale Zetko. jo, jak se nám tam slisovalo to. Znova, já chci vědět, co je to. Major. Ne, maso. Maso. A metal. To je matela. Aha. Stejně to nejde. To nejde, hej. Jak se nám to stalo? Major 500? A co je Major 500? Vůbec nic, tak maso 100. Maso bude z nás. No, každopádně jsme to zvládli. Truhead. Máš házet hlavama? Nevím, ale sedím někomu za krkem. Stačí máš házet, ty máš utrhnout hlavu. Utrhli jsme sami sebe. To je nějaký podivuhodný. Jsou nějaký velký. Teď na mě spadlo sklo. Spadlo na mě? Co je tohle? Sklo. Wow. Joha. Na pohodu. Na pohodu. Troll. Wow. Justin Bieber. Tu máš. Justin Bieber. Justin Bieber. Zabiju. Ale já ti budu říkat, že jsi Justin Bieber. Dáme si se spál. Já to beru tak, jdeme jako z toho, že jsi Justin Bieber. A jeď. Jsme gangsta. Tady vidíte, jak jsme dobrý. True 2. Expert. Dej otazník, mě zajímá otazník. To bude určitě nic. Spadne meteorit. Taky bych řekl. Head. Jo, Ale jeho nohy. Právě jde. takový nohy. Tak tady to zakončíme u tohohle dětka. Nějakýho tady toho dětka. A nezapomeňte se koukat příště. A čau.